Za žraloka jsme si mohli zahrát v různých hrách, zejména těch flashových. Medítr je ale první skutečné RPG, ve kterém se vžijete do lidožravého žraloka terorizujícího okolí. Úkol je přitom prostý. Přežít ve vodě, žrát vše, na co narazíte a nakonec zlikvidovat svého úhlavního nepřítele. Je to ale dostatečná zábava? Vám nevadí repetitivní obsah, tak Man Eater je rozhodně zábavnou hrou. Příznivci čelistí a podobných filmů budou v sedmém nebi a milovníci brutality si přijdou na své zejména koncem hry, kdy se souboje mění v jednu velkou chaotickou bitvu plnou krve. Příběh hry je jednoduchý. Vypráví ho Chris Parnell prostřednictvím televizních epizod ve stylu dokumentárního filmu. Americký herec a komik z pořadu Saturday Night Live, 30 Rock nebo Rick a Morty vás bude provázet celou hrou a dozvíte se od něj zajímavé informace o živočiších, na které během zhruba 15-hodinového hraní narazíte, i stručný popis sedmi různorodých prostředí, do nichž postupně zavítáte. Originální dobrodružství započne jako mládě s cílem pomstit se šupinatému Pítovi. Tenhle starý Bručoun zavraždil vaši matku, vytáhl vás z jejího břicha a kdybyste se nebránili, tak by zabil i vás. Rybář Pete touží po zabití obřího bílého žraloka. Díky své nerozvážnosti dostane v budoucnu příležitost střetnout se se žralokem, kterého ani jeho otec v životě nespatřil. Než k tomu ale dojde, musíte přežít nebezpečné bažiny, sežrat vše, na co narazíte a ubránit se predátorům, abyste dospěli, vyrostli a zejména zmutovali. Postupem hrou se z vás stane obrovské, opravdu obrovské monstrum, které dosahuje délky až 9 metrů a klasického žraloka jenom stěží připomíná. Zkrátka se z vás stane jedinečný tvor a král moře. Žraním lidí, konzumací živin a hledáním vzácné žraločí kořisti se vyvinete nad rámec toho, co zamýšlela příroda, a stane se z vás monstrum, které si poradí úplně se vším, co na něj ve vodě čeká. Prostřednictvím modifikátorů evoluce si vylepšíte ploutve, čelisti, tělo a dokonce i orgány. Na výběr přitom máte, zda si zachováte část přírodních proporcí žraloka a rozhodnete se pro kostní evoluci, vyvinete se v bioelektrické monstrum nebo dáte přednost stínovým mutacím. Každá cesta má své plusy a mínusy. První varianta je vhodná pro útok na lodě lovců. Elektrická sada je výhodou při boji s jinými predátory a stínové mutace jsou takovou zlatou střední cestou. Než se ale do tohoto stádia dostanete, musíte si projít hlavními i vedlejšími úkoly. V nich musíte prozkoumat rozličná prostředí, sežrat požadovaný počet živočichů nebo nebohých lidí na pobřeží i pláži a poblíž prázdninových letovisek a ulovit různě nebezpečné predátory. Ve špinavých bažinách jsou to například aligátoři, zatímco v dalších lokalitách narazíte na jiné žraloky, barakudy a v otevřeném moři i na kosatky či velké velryby. Do toho budete muset velmi často útočit na bezbrané lidi u pobřeží, kteří se koupou ve vyhřátém moři nebo rovnou na pláži. Ano, nezastavíte se před ničím a dokonce se nebudete bát ani vyskočit na pevninu nebo loď a ukázat svou sílu tváří v tvář člověku. Prostřednictvím evoluce orgánů se z vás může stát obojživelný tvor, který na souši vydrží déle než běžný žralok a pohybuje se rychleji. Rozhodnutí nechává hra na vás, leč spoustu možností musíte nejprve odemknout splněním různých úkolů, případně zabitím jiných lovců. Tady nastává první problém. Man Eater je ze začátku zábavný. Bavilo nás objevování možností hry, ale postupem času se úkoly opakují. Koncem hry se navíc střety z lovci žraloků proměňují v jeden velký krvavý chaos. Snímky se propadají, PS4 Pro připomíná start stíhačky a vytrácí se šarm celé hry. To je ale pouze náš názor. Jsme přesvědčeni, že mnoho hráčů v těchto bitvách najde zalíbení a bude si je užívat do posledního doušku. I proto označujeme Man Eater za zábavnou hru a současně si uvědomujeme, že opravdu není pro každého. Na druhou stranu, pokud nebudete příliš spěchat a budete dostatečně žrát a mutovat, tak bitvy jsou jen zřídka náročné. Škoda repetitivních úkolů, které se točí zejména kolem žraní určitého počtu lidí nebo živočichů, a technické stránky, kdy se snímky často viditelně propadaly. Man Eater dostává plus za zajímavé sběratelské předměty, různorodé prostředí, mutace a za netradiční pojetí hry. Doporučujeme na 7 bodů z 10.